Ty vole. Dupni na to, aby mi to dělej, dělej, a jo. To jde. Oh! Ty krávo. Ty vole. Tyjo. Pěkný. Odpalování schnilýho jabka. Brně to dám, já to propálím. Ty vole, no. To jo. Můžem. Dáme tam tohle, ne? A lepší bez toho asi. Okay. Tak jdeme na to. 3, 2, 1. Teď. Kurva, hoř. Ty vole! To jsem nečekal, že se rozhodí až takhle.